Jseš pěkně blbej. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Rodiče, kteří chtějí vidět idiota, nechť přijdou do ředitelny. Opakuji. Maxová nenosí kalhotky. Pod ním nemá už nic, když je takhle teplo. To nebyl já. A dvě zalání. Preneste sa do krajiny krátkých nohavíc a dlhých domácich úloh. Máme ešte chvíli. V českej komédii nominovanej na Oscara. Obecná škola. V utorok o 20:20 na Jednotke.